Adriano, takhle už to vážně dál nejde. No, Roky, ty se na mě pořád ještě zlobíš? Co ti vlastně vadí? Nádobí umytý a všude vyluxováno a setřeno. Prach utřenej, koš vysypanej, okna umytý a já stejně nemůžu na hokej. Všichni kluci z vesnice normálně můžou do obecní na pivo. Jen ty pořád vysíráš. Tak ale jedno pivo. Třeba zrovna dneska se hrál hokej. Hradec a to druhý město jsem zapomněl. Hradec vyhrál na nájezdy, ale v sérii stejně vede Dynamo. Chci hrát za Pardubice. Jseš normální? Tobě už úplně přeskočilo Roky? Nerouhej se, nebo tě uslyší Karel a máš po kariéře. Ale já už se Karla nebojím, Adriano. Chci prostě hrát v útoku za pardubický Dynamo. Chci jít do hospody a dát si klidně 2 piva. Malý aspoň. Já jsem na tuhle dovolenou do Chorvatska vůbec nechtěl. Chci být doma ve Ždánicích. Tebe zajímá jen Dynamo? Hraje se playoff Adriano, derby. Víš vůbec, co to je? Hradec je slabý jak rubl. Nemůžou postoupit. Ale z Hradce Králové je i Karel. Na to nezapomeň. Adriano! Aby se z toho Karla neposral. Cože? Furt Karel, je to jen náplava. Počkej, Adriano, brzdit. Takhle o něm mluvit nemůžeš. Nezapomeň, že má za souseda Čendu. A kdo nám asi spravil lagunu, když tě 2krát vyhodili z technický? Čenda, samozřejmě. Nebo jak si tenkrát omylem natankovala benzín do dýzla. Kdo to vzal na sebe? Byla jsem opila a to se na benzině vždycky spletu. Dobře, Roky, tak si teda běž na 2 malý piva. Můžeš i malou zelenou nebo myslivce. Ale ten hokej, prosím tě, zapomeň. No, dobře. Seru na to. Ale jestli letos Dynamo nevyhraje titul, je to tvoje vina.